Ahoj, pizzo, hlasí doktor Rozec, s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper z nového DLC Better Safe Soul. Já jsem to chtěl včera ještě trošku tady odehrát, jsem si říkal, že udělám pár věcí, mrtvola, skvěle, že udělám, zpracuju mrtvoly, udělám hřbitov, udělám márnici a no, a pak tam vlezu a on příběh. No, tady takhle vlezu, chci zjít mrtvolu. No a hned mě to chytne do příběhu, no tak jdeme dělat příběh, no, co se dá dělat, no. Nevím, co tady děláš. Ale předtím, než jsi dorazil, tak to tady bylo hezký a tichý. Teď se vším tím klapáním a těmi zvuky a tím hýňáním. V klidu jsem si tam seděl a pil pivo a najednou je to pryč. Co ode mě chceš? Nevidíš snad, že jsem napůl průhledný? Co se to tady děje, Gary? Ha, ty jsi v tom taky zapletený, co? Gary, my jsme... Oh, vím další způsob, jak vytvořit nějaký hluk. Můžeš rozbíjet lahve plné piva. Nech ho se hezky rochnit v tom skvělém zvuku. Usmíváčku. Dost. Gary, chtěl jsem ti to říct. Většina z těch hluků přišla z opravování všech těch mechanismů. Ujišťuji tě, že už tady nebude víc takového hluku. Slibuješ? Na mou duši, na psí uši. Dobrá, ale jestli se něco stane, tak mi dlužíš tolik chlastu, kolik jen budu chtít. Výborně, ok. Tak, mrtvola tady to. Dobrá, tak jedno jsme si ujasnili, ok, dobrá, ještě jednou. A snad naposledy. Co se duší týče, oslík přiveze mrtvolu. Já, jestli chci duši, tak tu mrtvolu musím, ta hudba, ta jak se mění, tu mrtvolu musím hnedka zpracovat, je tam nějaký limit prostě časovej, dokdy ta duše tam ještě bude, protože jakoby ta duše expiruje i v tom těle. Pokud to tělo nechám tady kdekoliv i v těch, na těch chladících paletách, tak to prostě ta duše se, já nevím, rozpadne a zůstane z toho úlomek. A to je taky jeden ze způsobů, jak ten úlomek, že jo, extrahovat. Úlomek taky dostanu, když tu duši vyléčím a pošlu na onen svět. A samozřejmě asi čím líp tu duši vyléčím, tak možná dostanu víc těch úlomků. Nevím, pak jsou tam ty ještě ty modlitby a takovéhle věci. No, je to celý takový komplikovaný, dobrá, my to dáme. Já nevím, teda tohle video natáčím vlastně ještě není vydaný to předchozí video, jo? To znamená, vy jste viděli osmičku, ale devítka už je natočená. Takže jestli jste zjistili, proč ty duše v té osmé epizodě jsou stejný, tak nebo co se tam stalo, tak to já netuším, protože ještě není ta epizoda vydaná. Jo, jenom tak pro ujasnění, je to přetočený všechno. Tak, ježišmarja, tři bílí, tři červený, no to já neudělám tyhle ty věci do prkínka, to není šance udělat, jako. Jo, já můžu vyléčit, a vyléčím maximum. Já vyléčím maximum, co to... Jo, počkej, já to možná nemůžu, ježišmarja, já jsem debil, já možná nemůžu vyléčit tu duši, ne, protože nemám ty lepky, ten dostatečný počet. Já nemůžu vyléčit, protože ty lepky trpí jiným hříchem a já ho nemám ještě odemknutej. Ježišmarja, to je pitomý, ok, já teď to mám všechno v inventáři zase, ty vole. Já, ok, dobrá, musím říct, že... Proč mám dvě duše? Teď měla tady ta duše, proč jí mám? Co se děje? Musím říct, že tohle DLCčko není úplně z mých asi nejoblíbenějších. Hele, beru to z báglu, jo? Universal Bag.
71 kondice, 79, 79, tyhle mají stejný, 71 kondice. 2, 2, 1, OK, vrátíme to tam zpátky. Počkej. To je furt tady. Ale proč já mám v bágu duši? A tady je... Co se děje? Co se děje? OK. Dvě duše? Jedna duše. Otevřeme. Klikneme. Z kontajneru, kde je jedna duše, to je ten Lensted, vezmeme duši, která má kondici 70. Vezmeme ji tam, ano. Zavřeme, dvě bílý, dvě červený, jedna bílá, ok, zavřeme. A podíváme se, a je to tady, ok, ty vole, co se děje? To je tady, to je v pořádku, tak jsem z toho jelen už, straší tady. V pořádku, teď to proběhlo všechno tak, jak má být. Dobrá, tak my to musíme opravit, protože ty duše mají některý z těch hříchů, který já nemám ještě hotovej. Teď využijeme naše dálkové ovládání a vytvoříme tohle. Což je mi stejně velmi napřed, protože tam budu muset dojít. Tady nemám co dělat, takže no, možná můžeme udělat ten metvoli ještě, tak tohle vezmeme, dobrá. Jo, vy jste se ptali taky, proč nepoužívám tohle z toho. To vlastně odebírá, co? Nebo naopak to dáváš, jak to funguje, boha, jo, já už jsem na to zapomněl, jak tohle funguje, no prostě asi takhle, je mi to jedno. Já jsem na to zapomněl, protože za prvý tohle hraju po roce, minule jsem hrál to předchozí DLCčko, který jsem hrál opět po roce, a v tom minulém DLCčku jsem nevyužíval tenhle stůl, takže vlastně po dvou letech, takže jsem na to úplně zapomněl a je mi to tak nějak asi úplně jedno, jestli budu mít nějaký super duper extra mrtvoli, protože já už to nepotřebuju v rámci té hry dělat. To už je jenom tady, kdybych měl extra volného času, že nevím co s ním, tak bych si tady mohl hrát s mrtvolama a dělat si nějakou výzdobu hřbitova. Ale to mi je asi úplně jedno, protože... tady máme. Protože já mám tu hru hotovou už čtyřikrát. A cože to udělá? Nevím, zkusíme. Tam bylo minus červený plus bílý, takže to odebere červený a přidá to tady ty plusy, minusy, tyhle, to je, z toho by se jeden zbláznil. Já potřebuji dát místo, tyhle z ty hodíme na hřbitov. Oni přidávají jenom 6, ale to nevadí. Tam jako upřímně nepotřebuji mít tak super duper okrasu, že jo, protože... víc stejně já neudělám. Tak, my musíme teďka hlavně postavit ty nový hříchy, protože ty nový mrtvoly, kterými už chodí, tak už jsou, mají nový hříchy, což vám ta hra neřekne. Já nemám, ha, mrkev! To vám ta hra neřekne. To je jedna věc, která mě trošku zlobí. Druhá věc, která mě trošku zlobí, je proč nemůžete, jakmile strčíte tu duši, do toho přístroje a vidíte, že to vyžaduje takovou a makovou lepku. Proč už, když už tu lepku máte pak ve skladu, proč po pouhým najetím myší na tu lepku nemůžete vidět, nebo na tu duši nemůžete vidět, co to vyžaduje za lepky, jo? Aby prostě... můžeme vzít asi 150, co já vím, kolik se tam vleze. Abyste prostě nemuseli furt... počkej, nemám já už ty baňky u sebe? Nemám, já mám simple party, akorát to sklo tady mám. Abyste furt nemuseli tu duši, protože jediný způsob, jak vidíte tu duši, je, že ji dáte do toho léčícího stroje, tak tam vidíte, kolik lebek a jakých to vyžaduje, že jo? Jinak to nejde. Je. Co kdyby
prostě jakmile to tam jednou dáte, tak vždycky už ta duše po najetí myší to měla napsaný. To by bylo docela hezký. Pak byste tu duši nemuseli furt vyndavat z... Ty vole, to bude trvat dlouho. Ježiš, to bude trvat hodně dlouho. Pak byste nemuseli furt tu duši vyndavat, že jo, z toho boxu, kde degraduje o něco pomalej teda, ale stále degraduje, bohužel, ale přece jenom o něco pomalej. No, by bylo fajn, ne? Asi jo. Ale přijde mi tady jako... Nikdy jsem v žádném DLCčku neměl takový jako extra problém s těma... to je jenom jedna, co? Asi jo. S těma věcma. S tím, jak je udělaný nějaký to rozhraní jejich a tak dále. No tohle nepotřebuji v podstatě tady asi dělat, že jo? Můžu... To má být sem. Ale tady už to tak zkomplikovali trošku. Trošku to tak zkomplikovali, že je to dost otravný. To kraftění na dálku je super, oni totiž ty výváři mají problém, no. To už já jsem o tom mluvil, oni mají problém. Oni musí tu hru vyvažovat tak, aby byla... nevím, kolik mám tohohle. Tak, aby byla dobrá nejenom pro ty lidi, kteří už to dohráli, že jo. Dávno, předávno. Ale taky pro lidi, kteří to teprve budou hrát. Že jo, spousta těch mechanik v různých těch DLCčkách jsou udělaný pro lidi, kteří teprve budou hrát. To kraftění na dálku, to je jako, je to docela super záležitost, jakmile to hrajete poprvé, nebo jakmile to hrajete, jakože hrajete od začátku, že jo. Tak si myslím, že to bude fajn. Bude docela fajn záležitost. Ale jakmile to máte dohraný, tak už vlastně tuhle tu věc nepotřebujete, no. Nebo možná výjimečně. Uvidíme, třeba tam přijde nějakou mechaniku, díky který já to budu potřebovat. Dobrá, tady asi nic, tady musíme čekat, dokud se neudělají ty lahve. Chtělo by to... Jo, oni se udělali. Oni se udělali. No a teď otázka, kam se strčili, že jo? Protože samozřejmě ta hra je nestrčila tam, kde mám já ty věci. Je. Ty vole, okej. Okay. Možná mohli udělat i nějaký remote control box. Nebo nemám to už někde v inventáři, nemám. Já vím, že se můžu kouknout tady, že jo, ale... Jo, to jste tam taky psali, to je hezký, ale... Já bych chtěl, abych mohl jako by brát z těch věcí, z těch, jo, mít takovýhle přehled, to je super. A vzít si, ok, potřebuji tohle, vzít si to k sobě do inventáře a nemuset obcházet všechny ty truhly, co mám. Trunk. Navíc je to všechno pojmenovaný stejně, že jo? To bude asi v tom prvním tady, pravděpodobně, že? OK, pravděpodobně ne. Takže... Počkej, ve kterém... Jo, tady to bylo. OK, 4, no jenže já potřebuji 5. Jsme se přepočítali. Ne! Do... Překlik. OK. Pojďme, to bude zase epizoda, ty jo. To bude zase epizoda. To bude zase epizodka. Hele, pojďme udělat aspoň něco. Ono se to mezi tím dodělá. Takže... sloth. Envy. Oni ty znaky budou asi odpovídat možná z... Neodpovídají dnům? A tady i osobám, který v ten den jsou přítomný. Hele, upgrade na soul extractor. No a to potřebuju. Tyhle ty steel party já tam mám, ale potřebuju duše, to tady nemám. A krematorium teďka ne úplně. Container potřebujeme ještě. 4 prkna, 4 řebíky, 4 komplex party. To zkusíme upgradeovat, uvidíme jak z toho. Tady ty znaky ale nejsou do prčic.
Ectami za orgány? Jasně, střeva. No jo, ale já tady nevidím jako ty orgány. Já myslím, že tady bude napsáno, co to je za hřích. Ježíš, my to nevíme. Ne, co to je? My nevíme, který to ty orgány jsou. Oh no. Yikes. No dobrá, no, tak jo. Hele, tak zkusíme tuhle duši teda. No jasně, že to chce tuk červený, že? Takhle, když to uděláme a takhle, když to uděláme, jak to trošku... Jo, ještě kůži to chce. Hele, já to nějak naťukám. Ne, ono to chce i to poslední asi. Oh no, schválně, počkej, možná uvidíme. No a teď to mám v inventáři, že? A to bude chtít taky to poslední. Ono mi to přijde, že to chce úplně ty stejné věci. No samozřejmě to nemůžu. Tak a poslední... To si děláš srandu, co to je za duši tohle? Co to je tohle? To ne. Počkej, nějaký pořádný střeva tam dej, ne? Ty... Ne, ale to, a ok, tak tohle mi vadí teda hodně. Všechny ty věci vám, jakmile je vezmete z té truhly tady do toho, tak vám to automaticky pak vrací do inventáře. To je hodně blbý. To je hodně blbý. No jasně, mám to zase fin... ne. To ne, proč? Proč takhle hloupě? Vždyť to jde líp udělat. Kurňa, proč? To je špatný. No a já to stejně nemůžu vyléčit, protože tahle duše je... A teď to musím všechno odklikat, protože i když to zavřu, tak se to nezmizí. A tady tímhle, to mezi tím degraduje ta duše. Oh, wow. Dobrá, takže všechny ty orgány mám teďka v inventáři, takže si zase můžu naházet všechny zase zpátky takhle, dobrá. Jasně, tady, ok, super, paráda, děkuju. A ty mám daný v tom. Dobrá, takže co teď? Teď musíme počkat na tu baňku, že jo, do kucemi, a já tam nepůjdu, já to použiju tohle, sweet home. A ta už je hotová. Jo, baňku, já jsem dělal debil to sklo, tak. Kdybych to dělal ještě jednou, tak se normálně klepnu, tak to odinstaluju. Takže takhle, já musím zajít pro kloto, pro další ten lektvar rychlosti. Je fialový den je super, ale já modlitbu úplně nepotřebuju. Nebo mši, mi k ničemu. Víry mám dost a tu speciální knížku na tu mši. Kde jsi ty, babizno? Otevři a vylez. To je ráno ještě, ona možná, ona není ranní ptáče. Na tu speciální modlitbu potřebuju, tam jsou nějaký ty zlatý kapitoly, ne, Ježišmarja. No, to je to, já bych si to udělal všechno mimo to. Ale já nemůžu, on tam vždycky nějaký příběh na mě skočí. Vždycky tam na mě vyskočí nějaký příběh. Já nemůžu hrát. Čelej. No, tak to bylo jako na zavalonou. Tak rychle, pojďme. Ne, to... Tohle s těma orgánama, s tím, jak to funguje, to se povedlo úplně. Jo, poslední ten parchant musíme vyrobit. A... se jim to zbarvuje jak podle toho, jaký tam máte orgány, nebo podle toho, jaký tam máte věci. OK, takže počkej, vlevo, takže jediný způsob teďka pro mě, jak to jako zjistit, co je co, je podle vlastně pozice tady a srovnat to tady. Oni to tady nemohli napsat, že jo, takže krev, jasně, to je, no jo, jenže já zase nevím, který jsou to ty, já nevím, který jsou to ty hříchy. Víme, že krev je tohlensto, tohle, inkvizitor, pravděpodobně. Pak je tady měsíček, ten je tady vlevo dole úplně. Tak a to je mozek. No,
co může být mozek. Ježišmarja. Dobrá, vylečte ty duše, protože tohle mě nebá. Ještě to mohli, sedm hříchů, protože za každý hřích, jasně, okej. Okay. No, to mi je úplně jedno. Vylečíme. To jenom ovlivní vlastně množství vděčnosti, které já dostanu. Neovlivní to množství shardů, což je pro mě teďka důležitý, abych si ty orgány... jo, to bude malá vděčnost, ale to mi je šumák asi 21, ok. Tak nevím, možná jde i víc, co já vím. Nebo to, spíš ono to ukazuje, jako jak ta duše je ještě živá, že jo. Dobrá, to je sice až kam, ale to mi je asi jedno. Dobrá, takže orgány. No jo, jenže orgány mi zůstaly stále tady, že? A jak to uděláme teďka? No teď já to dělat nějak nebudu, protože já si chci nechat ty... my si musíme nechat ty shardy. My si je musíme nechat pak na... pro případ, až se vyskytne nějaká ta, jo? Nějaká mrtvola, která bude vyžadovat určitý množství, takže pak upravíme orgány. Teď kolik máme shardů? 17. Dobrá, tady byla nějaká ta budova za to, nebo ta stanice, nebo co to bylo. Soul Extractor 3. Počkejte, to je 70, ježišmarja. To jsou věci. OK. No tak teda, tohle to je brutální, to je brutální. Tak, jeden šisel. Stříp bronzovej asi. To tam možná někde bude. Dva steel party. A tři úlomky, to je v pohodě. A na ten dvojkový kontejner. Já zkusím prvé dvojkový, uvidíme, co to udělá. 4 prk na 4 řeviky. Prk na 4 řeviky a 4 komplex party. Tak jo. Zajímavé. Možná to bude chtít další trhu, uvidíme. Kde jsi, žoslíku? Dělej smrtvolama. Přivez smrtvoli. Já tam můžu zanést možná tuhle mrtvolu, když už jsme tady. Tam pohřbíme taky rovnou. Ať neplýtváme. A jo, co máme vůbec za úkol, sakra, v rámci příběhu? Teďka aktuálně. Se jak ztratil v tom příběhu. Další, máme dělat další ten nějaký hřích, ne? Nebo něco? Find out about the next two shards, Yurik. OK. Takže to se asi budeme zeptat zase za Horadrikem možná, nebo? Uvidíme. To by asi nebylo špatný. Biskupe... OK. S biskupem nic. Pojďme si naházet ty věci do inventáře, ať to když tak můžu pak postavit. Tady by mělo být někde... Počkej. Aha. OK. Tak. Nope. Tady by mělo být steel 2. Kolikže hřebíků? 4 hřebíky. 4 komplexy. 4 prkna. Dobrá, to by šlo. A aktuálně co? Aktuálně asi nic. Hele, dej tady dělat tyhle si baňky, protože to jako... To je evidentně nedostatkový zboží, tohle s tom. A já se pak teleportuju do kobily. Tohle upgradeujeme. Uvidíme, jaký to má význam, tohle s to. Ještě, minus 20, dobrý. Ježiš, to by sebralo. Ne, dobrý, nesebralo. Maximum mi to sebralo. Já to nemůžu. Já musím upgradeovat. Já jsem měl
jakoby představuji, že ten lepší box na ty duše bude jednak umožní víc duší uskladněných, to je jedna věc. Druhá věc, že nebudou tak rychle se kazit. Tím si nejsem ale jistý. Určitě bude mít víc míst, si myslím. Ježíš, já musím ještě tohle udělat, to si děláš srandu. No to uděláme potom. Pojďme ke kobyle, zkusit to rozjet, jestli tam něco bude. Hele, Horadriku. Ty vole, ty nic nevíš. Tak jak to máme zjišťovat teďka, ale... No jasně, svým manželem, mě zajímá, okej. Okay. Že teď je noc, teď tady nikdo nebude chtít mluvit. OK. Půjdeme do obchodu. No hele, je noc, tak my se na to vyprdneme a půjdeme zase v příští epizodě do toho, co? Ty bedy se furt neprodaly. Ty ho prodávajte, mám jenom 20 zlatáků, ani ne? Jo, ještě se podívám teda do té márnice, já jsem tomu minulý říkal pitevna, si nemohl vzpomenout na ten český výraz. Ona to jako technicky za to je i pitevna, že jo, jako to tady provádíme, ale je to spíš márnice. Já jsem si chtěl kouknout na ty značky tady. Takže, nahoře, jo, tady ty dny, tomu úplně neodpovídají, ok. No, tohle tomu odpovídá, to je tady zelený. Tohle je tenhle, to je obchodník, tohle dolů je tohle, to je Miss Charm, ne? Tohle je astrolog. Tohle vypadá jako sluníčko 2, 4, 6. Jo, 6 dní a 7 hříchů. No a tohle je extra hřích tady nahoře. A to bude možná já asi, ne? Nebo to byl, ne, Jurik to nebyl. To bude asi já extra. A cože to je? To je to maso. OK. Lenost. Dobrá. No a jak mám teda zjistit dalšího toho joudu? Kdyby to pokaždý nebylo jinde tady. Zkusíme se zeptat usmíváčka ještě. Dobře, nic. A, OK, jeho se musíme zeptat. Myslím, že jsme připraveni zase hledat lidi z hříchy, abychom nabili ostatní úlomky. Co? Opravdu? No to je skvělý. Jsem zase o krok blíž, abych si naplnil svůj sen. Tak mi řekni, co tu máme dál? No, novými hříchy jsou hněv a obžerství. Dobrá. Potřebuji zkontrolovat poznámky. Jo, něco tady je. Pojďme to probrat. Probrat hněv. Nemám vůbec nejmenší tušení, kdo by mohl být tím nejnahněvanějším člověkem ve vesnici. A mohl by to být Inquisitor. Má takovou krátkou, jako, snadno se rozčílí. Je to pravděpodobně on. Říká, že se snadno rozčílí, jo? Ale poslouchej. Co ze všeho nejvíc nenávidí? Čarodějnice, okultní věci, no a takovýhle, jo? Všechno možný. Rád všechno pálí v obrovských ohních. Čarodějnice, oheň. Na nějakých slyšeních ve městě jsem zaslechl, že čarodějnice občas sbírají popel dalších čarodějnic k použití do jejich okultních rituálů. Mohli bychom zjistit, jestli to je pravda nebo ne. Mám nápad, ale možná to na tebe bude trochu moc. V podstatě bychom měli najít popel čarodějnice, kterou tenhle inkvizitor upálil, a přinést tenhle popel k inkvizitorovi.
To nezní jako, by to mělo být nějaký problém. Znám čarodějnici, která by nějaký mít mohla. No báječně, tak dí, šup. OK, zaklo to. Jasně, zeptat se na popel čarodějnice. A ještě musíme probrat teda to obžerství, tak to vezmeme rovnou. Obžerství to je, když... Většinou je to, když je jedna osoba sní jí za dvě. Jí za dvě? Možná bych měl navštívit obchodníka a zkusit štěstí. Obchodník. Myslíš ten z toho města, ten z města ve žluto-oranžových šatech? Jo, to je on. Aha, jo, tak to bude rozhodně náš člověk. To je zcela zjevný. Ale trošku taky to bude složitější. Je to zjevný, protože víme, jak se k němu dostat přes jídlo. Ale bude to výzva, protože má tak vysoké standardy. Tak, a to je důvod, proč potřebujeme nezvyklý přístup. Možná by se směl zaměřit ne na jídlo samotný, ale na něco, co může být servírováno s jídlem. Co tím myslíš? No, řekněme jako třeba... omáčku, která bude servírovaná s tím jídlem. Něco, co lehce povznese chuť. Znám mistra alchymie. Mohl bych si s ním o tom promluvit. Dobrý nápad. To se mi líbí. Doufejme, že to vyjde. A... OK, jo, a... OK, klo to zajistí asi všechno, evidentně. Dobrá, takže to jsme se aspoň na závěr pohnuli někam trošku dál s příběhem. Upřímně, to je pro mě to nejdůležitější, jo, ten příběh. Prostě projít ten příběh, neříkám jako asi úplně co nejrychlejc, ale prostě... projít ho. No, to jsem to tady teda zeslonil. Ale projít ho, aby jsme ho dokončili. To je to asi nejdůležitější v rámci toho DLCčka. Většina ostatních věcí a mechanik tady je zajímavých z důvodu pak jako normálního hraní, ale pro mě jakožto někoho, kdo to dohrál už třikrát, že jo, to je no, třikrát jako v podstatě jednou, ale vždycky to dohrávám znovu a znovu a znovu s každým DLCčkem. Tak to, že tady můžu něco ovládat na dálku, to je zbytečný asi. Nebo je to hezký, ale stejně si na to nespomenu, jak je rok dlouhý a už na x dalších mechanik z tohle zapomínám, takže... jo, příběh. Příště za Kloto, čarodějnice a podíváme se, co pro nás má. Pak za obchodníkem, což je ideální, protože příští den je obchodník. Jo, vidíte to, já nemůžu ani hrát doprčit, protože když teďka budu hrát, tak minu obchodníka. Takže nemůže ani dopředu hrát. A nebo musím hrát celý týden zase, což je zase moc dlouho, to se mi nechce. Takže obchodníka a inkvizitor je tady, takže nám to akorát tak vyjde. Jo, dobrá, to bude fajn. Hele, pro dnešek všechno, mějte si moc krásně, užijte si zbytek dne. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Eric Graveyard Keeper z nového DLC Better Save Soul a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.